Zdar, ať je tam mnoho videa, je určitě odběra like, budu to moc rád, hodně mě tím podpoříš. Jinak vidíte u dalšího dílu z bunkru, tak ho můžete vidět, tak tam vlastně střílny, samozřejmě tohle je jenom prach z toho vrtání a budu ještě barvit, aby vlastně splývaly s těma střílnama celkově. Takže doděláváme, jinak určitě se zavírají, akorát jsou momentálně otevřené, to si hned ukážeme vevnitř, takže se tam můžeme podívat. Takže to můžete vidět, vím, že tady není ideální světlo, bohužel mám tady jenom světlo mobilu, což nenatáčí zrovna nejlíp, takže se to omlouvám, ale tady máme dveře, tak prostě takové okýnko malé, které se všechno jako zavře, to je vlastně takhle lehce obroušené, aby to šlo líp takhle nasadit a teď vlastně to takhle dáte, tak se to ještě víc utáhne právě to těsnění. A to se samozřejmě bude celé ještě barvit na bílo, stejně budou stěny a ještě to budeme celé dodělávat samozřejmě, takže to uvidíte dále ve videu. Takže jak jsem říkal, dejte like a jdeme na to. Takže tu první střínu máme hotovou, teďka teď dodělá to druhou, samozřejmě se musíte ještě barvit, což samozřejmě uděláme, ale momentálně to dělat nebudeme, to děláme druhou a tak je zima, takže uvidíme, jestli budeme dělat ještě tento rok, možná až na jaře, až se oteplí, tak to budeme barvit, uvidíme, protože už teplota fakt nízká, ale tak tady tady dělá to druhou střílnu, ale ještě vlastně plánuju tam na nějaké světlo lehké, protože už je brzo tma. Chtěl bych tam trochu nějak pořádně svítit a hlavně bych hodně rád vlastně dovezl ty moje kamna, které jsem měl minulý rok, já hodím fotku. Akorát teda bych je chtěl vlastně nabarvit na černo tady nově, aby vypadaly jako normálně, hlavně ten komín vlastně, ten teď zrezlý, protože byl vlastně venku. A tady tam máme vlastně kamení, které půjde okolo toho jezírka a bude vlastně dělat takovou krajinu. Tam ještě v tomhle rohu, nebo tady možná takhle, bude ten stožár s tu vlajkou, kterou jsem taky měl u bunkru předtím, ale právě ta vlajka předtím bývala někde jsem tam jak ta zeď právě, u toho vlastně starého malého bunkru, takže to jsme právě vydělali a budeme vlastně tam dávat zase znovu, vlastně bude docela dost vysoký stožár, hezky s českou vlajkou, ale chci právě dávat ten stožár trochu dál od toho bunkru, aby byl úplně přesně u toho. Takže už jsme tady donesli kamna. Jak to říkám, bude barvit na černo, stejně jako ten komín, protože už jsou i zrezlé, třeba tady z vrchu. Takže to budu už barvit, to bylo v tom trochu normálně, protože se tím bude bílá, tak to bude vypadat dost dobře. Tak vám hodím jednu fotku, jak se vlastně všechno to vypadalo, samozřejmě to bude trošku jinak, ale bude to hodně podobné. Takže tady teda dáme ten komín samozřejmě, jak jsme měli v minule. Máme tady tu druhou část komína a tady ještě venku by měl být ten poslední, tady je. Takže to teda určitě si ty kameny dáme a podívám se, jestli máme ještě nějaké dřevo a půjdeme na to. A ještě si tady dáme to světlo někam. Jinak tady jsem vlastně donesl teploměr a jinak je tady teplota. Takže máme tady jsme konečně nějaké světlo, už tady aspoň docela dost vidíme, takže jdeme si teda konečně dělat kamna a si na nějaké to dřevo na topení. Takže kamna tady už teda konečně máme, ale můžete slyšet, tak už hoří. Tady jsme vlastně všechno tady tu dřevo už dali do kamen, takže tady jenom počkám, až to dohoří a půjdu domů. Ale jinak teda komín tady teda máme i teploměr, už jsem tady hezky oteplilo,
takže už je vlhkost tady šla dolů, předtím to bylo na 10 stupních teplota a tady ta vlhkost byla asi na těch 90, což je jako fakt hodně, ale už se to trošku zmenšilo, takže tady zahříváme, plánuji občas jako i víc, aby tady jako bylo větší teplo a to se to jakoby tady prostě víc ta voda trochu dala. Tady se můžete vidět, že ta voda pořád je, tady ten komín nebyl a díky vodě právě to našlo do toho betonu přes ten komín, ale tady vlastně ta voda byla až tam k tomu komínu a právě to už se odpařilo všechno, že jo? Tak to postupně mizí, tamhle dole taky ještě jsou trošku můžete vidět, takže to určitě taky zmizne po nějaké další době. Takže budu tady trošku víc jako to zahřívat, aby tam bylo trošku jako díl teplo a hlavně vlhkost, aby to jim nerostla. A potom teda na jaře, nebo prostě až se oteplí, což bude asi na jaře, tak už teda konečně jak pořádně tady ty stěny doděláme, dáme je, natřeme je bílou barvou a konečně se vrhneme do interiéru a vlastně všech vojenských věcí, jako nějaké zbraně prostě, stůl tady takhle, ty vojenské byly takhle položíme a takhle různě. Takže tady máme ještě světlo, jsme takhle provizorní, takže snad se vám tohle video líbilo, dejte určitě odběr like, budu za to moc rád a zatím čau.